Uteď, utíkej, dělej, utíkej. Utíkej. Ale kde to dělej? Tam bude ten papír v té poslední místnosti. A tam je ten dement hlavně. Není, dívej, nechytil tě. Seru na papír. Dívej se. Nechytil tě. Srát na papír, ty vole, ať si to pozbíráš, ty vole, ať si najmou nějakého brigádníka, který jim tam za 50 na hodinu půjde a se sbírá jim to. To dělat nebudu. Tak, my zkoušíme druhé kolo s Alžbětou. A já, aby to bylo zajímavější, tak si takhle sundám mikrofon. Proč to děláš? A... Dámy a pánové, sundám si mikrofonu a půjdu si takhle stoupnout do zadu. Ne, prosím, snad to nedělej. Já si totiž myslím, že díky tomu, že tady jsem, tak ty si to hru neužíváš dost. Neužíváš si dost. Lešej na mě. Alžběto, pojď. Nebudu se na tebe dívat, já se na tebe podívám, pak se podívám sem. Podívej a nečelaj na mě. Podívej se na mě. Já to vidím, ty máš kapucu. Ježiš, pomoc. Ok, jsem v pohodě. Já vůbec nehystarčím. Všichni vidějí, že vůbec nehystarčím. Je to v pohodě. Plně. A tam něco je. Hele, tam něco je, to je tam, kde mě předtím zabil dement, že to je ono? Je to ono, tam nejdu. Ale tam byl zase, hele, tam je papírek. Stando, kam jdeš? Stanislave, já jsem tady úplně sama. Já se strašně bojím a jsem tady úplně sama. No nic, pohodička, hele, jdu tam, veřejní záchodky, pohoda. Vůbec se nebojím. Vůbec, ani trošku. Ok, teď jsem trochu dezorientovaná. A je normálka, fuj, židle. Co je tady? Ba! Jsi dement! Stan to. Jsi idiot. OK. Tak co je novýho? Pomoc. Hele, proč je tu taková tma? Najednou. Ty vole, nešahej na mě. Prostě na mě nešahej. Jestli bude ve dveřích, ty vole. Tak ti hodím na hlavu mikrofon. Tady můžeš jít doleva. Doprava. Doprava, ne? Hele, židla. Oh, ty vole, ale ona leží. A předtím stála. Fakt? Jo. Ne, to byla jiná židla. Doufám, ty vole. Já se strašně bojím. Tady jsem byla. Víš, já tam vždy, když se podíváš za roh, tak ti to nepomůže. Hele, tohle je pěkný dementní hra. A kde je ta židle, co stála? Nevím! To je strašlivě. Rovně? Strašlivě. To je ta táž místnost. Aha. Poslední. Uteď, utíkej, dělej, utíkej, utíkej. Alžbě to dělej. Já už nejde rád. Ok, jdu hrát nějakou normální hru, třeba SimCity, nebo něco takového. Já jsem strašně bojím. Stando, prosím, buď na mě hodně. Rozsvíč, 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 rozsvíč. Stando, no. Bude tam teďka? Nevím, já myslím, že nebude. Podívej se pomalučku. Dobrý. On je tam, víš? Co mám dělat? Co mám dělat? No, abych si ho obešel. Já si jim ukázat nebudu, já jdu pryč. Dobře. Jdeš těm sudům to prohledat. Já to hledám z dálky, víš? To má několik levelů, pak existuje level, který je v opuštěné nemocnici. To je super, opuštěné nemocnice jsou sanatoria. To je něco. Hele, já už na to asi seru, fakt. Ještě jednou ho vidím a končím. Dobře. Lejde já bych tady. Jenom ráda tady pro veřejnost řekla, že ta slova, která říkám, já vůbec neznám.
Jako, a to mě posedl nějaký hrozně sprostej duch, který říká věci, který takový křehká, taková křehká květinka jako já opravdu nezná. A on tam bude. Hele, umí se teleportovat? Nevím. Jestli jo, tak je to pěkný zmrt. Hele. Já si tady připíchnu svůj vlastní papírek někam. A ten další trouba, který jsem půdej, bude mít 9. Dobře, já. Jo, to je to auto z začátku, tady bude papír na autě. Jo, je tam papír. Máme špatně, máme špatně, máme špatně, nekoukám se, nekoukám se. Help me, jo, co vás jim, podepisuju. Já ho slyším. Tak zdravím. Hele, a já už fakt končím. Už ne. Ještě jednou ho zmrčím a je konec, je to tak? Dobře. Hele, tady je strom, tady je další papír. Jo. Van, hele, a ty když to, ho slyšíš a utečeš, tak... Ono to on... tam duní. Co duní? On duní. Jo? Jo. Já se strašně bojím. Kantrán, jo, souhlasím. Budeš po cestě? No, já ho slyším! Ježiš, jo, ne, ne, jsem v prdeli, jsem v prdeli, jsem v prdeli! Zdrhej, zdrhej, běž, běž, zdrhej, zdrhej, Alžběto, zdrhej, Alžběto. Pohodě. Já nehraju. Nebyl tam. Já už nehraju. Nebyl tam. Já už nehraju. Končím. Mějte se všichni hezky. Čus a píte, čus. Je to tak. Like. Já pak, co vám tady líbilo, dej tak. Fakt ne? Já už ne. Teď jsi na to byla tak natěšená, ty vole. No, bylo to super, že to skončilo. Jo. Všechny hezký věci jednou skončí. Co? Co?